do vesmíru. Tam máš tu naladěný. Naladěný až do vesmíru. Jo, na to jsem nejde. Sleeping on the floor, stealing at the gas station when the time was cold. In the kitchen, hot, still trying to flip it out the stove. Rocking fake J's, praying that nobody knows. Takže máme grill, máme vrcaj k tomu. Hermelín. Uděláme si to příjemný. No, jak se to mladější, kolik mě? Jo, mají jako ty bikrosový prostě začátky, takhle začínali a prostě jde to v tom vidět, to už jako my v životě prostě nedoženeme tohle, jako starší, když začneš s bikem prostě ve 20 a víc a podobně a tady ty mladý pušky, když dělají ten bikros, forkros, jako malý trial, to je něco úplně nejvíc, to už prostě nemá šanci dohnat, no. To už sobě nemáš prostě, no. Ale snažíme se, co to jde. Tak pak hodně uvidíš, jakoby... Bude to hodně nahrabaný v hrabance. Bude to takový hodně z krutýho kopce dolů, takový různý vracečky, záseky, odplněnej svah. A to tady je hodně ta hrabanka, no. A taky pak různá regulární palba, jako kamení timbor, že nebo tak. Tak co, Miky, jak jdou rozjížďky? Hele, zatím jsme si dali RZ-tu číslo 2. Mám z toho docela smíšený pocity. No, byla to jako první jízda, takže jsme na tom trošku ještě divocí, takhle po ránu. Ale myslím, že jak se rozjezdíme, tak to bude trošku lepší. Je to hodně zavřený, je hodně utažený. Nejsou to úplně zrovna tratě, co mi sedějí. Ale musíme se na to zvyknout, takže to bude dobrý. Určitě si to užijem. Hrabanka dobrý? Hrabanka, je tam toho docela dost na té dvojce. Jsou tam nějaký čerstvý pasáže, které se nejeli loni ani roky předtím. Takže nějaký novinky tam máme, čerstvá hrabanka tam je. Samozřejmě to strašně kloužev na ní. Šel jsem zatím dvakrát na boudu, dvakrát jsem to dal přes střechu, ale v pohodě. Je to měkučký, je to nový, takže jak se to vyjezdí, tak počítám s tím, že během dalších tří to bude úplně něco jiného už. No, co jsi to říkal před chvilkou? Že bych to ukázal, ale já mám kolo už tady dole a mě se to nechce tlačit nahoru, tak já nechám jenom kluky to ukázat na video. Cože? Pěkné, kluci, moc pěkné. Ale vůbec jste neudělali to, co jsem já chtěl, vole. Jste tam mohli být mnohem rychlejší. Říkáš na pětku. Dobré. Je takové plný. Chvíli rychle, pak odkloněné. Pak se tam jeli nějak rovně a najednou mlíko zmizí doprava. To super, tam jsme to oba trefili, viď, jak potom mlíko doprava.
No. A ten potok je namotaný, takže tam je takový šikovný šutr, na kterém je nejspíš v závodě uletí přední kolo. Uvidíme. Okay. Tady jsou stejně zavřený, takže tam je nějak nejvole, že snail. No. No, jasně. Protože to bylo rovně, no. Tady asi nic extra teda nevymyslíme, no. Myslím, že bylo právě, že s Maxem jako na zadově jsme jezdili a on mě ukazoval různý ty fičury, tam jako nějaký obcávačky a podobně, víš? No, jasně. Ale jak uznávám, říkají kluci, jako tady vlastně to držíš řídka rovně a pálíš to, chtěl bys kole toho. Už jezdíme, no. To půjde tam, tady jo, jak si to pamatuju, že to hodně sune, držet se nahoře. No, vždycky zatáčka kolem stromu na highlineu nahoru vždycky. No, vždycky nahoru, no. Jo. Ale ono to půjde tam. Tak jako vím. Neboj, oni zde ještě kámo. Ale výsledek je pak jiný. Je to kámo tak třeba dvakrát zvřejmě. Já tady taky trefím tak půlku toho, co bych chtěl, no. Ty co? Já tady taky trefím tak půlku toho, co bych chtěl. A ty kořiny nahoře to byla pětka, ne? Nevím, protože byla asi prostě hobby riders, já nevím. No, je to. Manageries. Uvidíš. Tak už nejsou. Takže přejedeš někdy po vodě, jo? Dělá miliony ty. Super ne. Tak ty, co vozím vždycky, ty Indiny. Máš taky drobný ručičky, no. Já se jedu a uvidím, jestli mi tam něco napadne. Ty si přezuj pláž, vole. Nejsou. Nejsou. Ty vole, tady se jezdí inside, kluci. Víme ti ve stopě, no. Aha, tak sorry. Docela jo. Tak zpátky. Se blíží oběd pomalu, chlapci. No. Kluci pak přijedou, něco nám ugrillujou, ale k večeři. Tak ti řekla si vlevo, co? No, ono to nějak tak jako prostě to přejedeš a rovně. No, se podívám. A to bylo kecu. Okay,
Ne, jakože jako na budování jako značek. Pustka s faninkám, ahoj. Pustka s faninkám. To bylo dneska večer, ne, dneska jsem, ne. Ale možná v neděli. Která pasa se ti líbí nejvíc? Nejvíc? Co je těžký říct. Trojka je pěkná, trojka je dobrá RZ, to se mi líbí, to je fajn. Akorát končí dole v potoce, takže celou dobu pojedeš úplně suchý. A pak to dole nakouříš do asi 20 metrového úseku, který prostě proježdí potokem. Takže zase přiješ od hlavy k patě prostě celý od bláta, ale zbytek je pěkný, to je hezká RZ. Trojka bude fajn. Tam jezdilo se to, že jo? No, a teď to dostaň z toho, ale. Dobrý kupy. Dobře ty. Do toho. Čo, vole, to nehoří, vole. Ale tohle je myslivec, vole, jo, takže bychom řekli, jako, že to je bodec, který má kurz přežití. A... Tak to jsem absolvoval u Bera Grilla samozřejmě, ale... Já mám pocit, že Berger už nežije, ne? Jako... Nebo to je ten týpek s těma krokodýla, ne? Myslím, co nežije. No, ten je na 100%, ale... To není Berger, ty krokodýla zabil, bude. Koko! Hele, to už asi nežije. To je nějaký pes? Jo, to je z triku. Pak jsem měl ještě jednu po tom, co ty zhodil, takže jsem svých 9. Jo. Jsem v životě tady měl 9 jistý, jo. Vždycky dám jako 5, 6 a vysadu se na to. Dopoledne ještě nejsou lidi a teďka... No tak jsme taky jako... Ne, myslím jako polikové... Jedna jízda trvala 40 minut, jo. Točím jízdy. Ale první odvážit věc, máme kečup? Máme. Nemáš nic jiného než kečup? Strejdo. Mates, vy jste to měli vyzkoušet, než jít doma. Strejdo, kde to bude? Ať si tady neděláte ostudu. Tenhle já si myslím, že by mohl být. Jde mu to. Tenhle jaký už bude. Tady máš teda 4 disky. Já bych možná ten trénink, který ještě na těch deskách vysvětlil, protože on tam to vyděl, že tam je další. Takže na ní chodí jako výsteka, když to takhle, když se to vyměníme jako na závod, ale minimálně to budeme jako k sobě a dělám to starost mým. A tohle stejně necháme vyměníme to teda. Ondro, co s tím je? Rozbitý. Kdo to rozbil? Díky. Je teda Max. Co udělal mě? Tak já vím. Já se té roli ještě učím, vole, já prostě musím jako... Tak to jsme se zrušili ty prdíky, vole, že? No. Jsem mu griloval parasa, vole, to je úplně víc nově. Jste totiž byli půl se sami s Radkem a taky to sraní, co to teď půjdu mluvil. Já na tom, jestli jako Kuba něco natáčí, tak tady ten stůl plnej birelů, vole, fakt jako mluví, že jsme fakt jako tvrdý tým, ty vole. Já to zachraňuju. Ne, fakt ne. Ale tak jako... Kdo to vyvantilaj? Ty
na stanci, ty vole. Slyšel jsi to. Mates, to tady zvládneme. Max tam štěrká mlíkem, vole. To je modrý jak Civa, Mates. To je co za mlíko? To je jako? To vole. Jo, jo. Já nevím, vole. Asi si tu dovolenou zruším a radši si tady stříhnu na tom stánku o víkendu. Maxi stele, tyjo. Ale kamene lože. Smíš ty závodníky, vole, hnedka jako rozmazovat začátku. Oni se prostě museli odetřít a museli jít postupně. Přece jen je to teprve první půlka kontraktu, takže... Přesně, ještě nevíme, co s tou kluka vůbec bude, jestli tam k něčemu bude, takže příští rok třeba může CTM, Kellys, Norco a další, uvidíme. Jo, to mě prodáš za draho, viď? Tam si tě nějak vyplatit. Dobré ráno. Dobré ráno, ty jsi tady. Tak kouzelný zámek. Máš klíč, dokonce tři klíče, máš zámek, strčíš do toho klíč, ale nic se nestane, co mi to kouzlo. A to si necháme, ne? Teda tu boží. Tam tu jo. Dneska jsem spal vedle kola, takhle, aby mi ho nikdo nevzal. Jaká byla noc, Maxi? A jo, dobrý. Akorát jsem tady musel platit nějaký těžký rekord, které si vyjedno ráno, takové Maxi, jak vidíš dnešní trénink? Co je plán? Jo, dneska budu první na laně a první dolez lana. Protože se na tam nechce stát frontář, ty vole, do Šumperka. Za Radkem. Za Radkem. Máš představu, kolikrát to chceš jet dneska? Pětka maximálně. Řekni to verzitu. Jednou? No, každou jednou a tu pátu si tu si dám, jakože uvidím, co poseru, tak to si dám to. A nějak se mi tam nechci. Však začal docela špatně, někdy nad ránem, kdy jsem pár tu malých kluků posílal do jistých míst s velkým reproduktorem. A pak jsem spal tady na zemi před bitkou a úplně se mi nespalo dobře s nějakým ruským rejvem. No. Ale pak se to nějak zlepšilo, bylo hezky, takže jsme pojezdili. A na první rezitu to nevím, když jsem myslel, že je všechno dobrý, tak se mi se tážce podařilo vytáhnout knot. Takže a ještě jsem se ani nevzal kameru, tak jsem prostě sjel tak nějak na půl pětkou dolů. Zase jsem tady dával kolo do kupy hodinu, pak jsem zase sebral energii nějakou a šel jsem jezdit a pak to docela šlo. A tady jsem měl nějakou partičku dobrou, až s Alešem Linkou, s Davidem Zadákem a tak. A nějak jsem to otočil všechno, vlastně bez pádů, bez technických problémů.
fungovalo krásně, já jsem fungoval, uvolněně jsem jel, takže vidím, co zítra, no. No, trať se hodně změnila oproti včerejšku. Jak co? Tak samozřejmě jsou to kouty, je to bike park, takže to, co je tady na lineách, tak to je úplně stejný, že jo. To, co je mimo liney, to je prostě úplně jiný trail, ale tak jako s tím se počítá. To je tak asi úplně na každý přírodní trati, no. Blbě. Čau. No je Miky, co jsi? Ty taky závodíš. Ne. On se jde jenom svést. Bike parku jenom. Ale už jsi vás. Forium je široký, která se zvědějte. Lukáš, a to je zadek? Jo. To je zadek. Ten Enduro 24, 186 Simona Kuchyňková, Slovensko, Opco Everywhere Racing. Dobré, zažil. 191. Já jdu, aby to bylo pěkně. Roman Škapík s tímhletím startovním číslem za Valdez Bike Racing. Za Bors Industry. Hele. Já to začínám jenom tohle vajíčko, tu klobásu tady schováme za nějaký chleba. Tak. Vajíčka s fazolema a jak se jmenuje taková ta zdravá mouka? No, špaldová mouka. A chleba ze špaldové mouky. Výživovej poradce, doporučuji. Jo. No. Strava šampion prostě. Připravený jsi? No jasně, na 100%, na 120 možná. Pokud nebudu první, tak bych chtěl aspoň vyhrát, no, ale tak nevím, uvidíme. Pojď. Do toho radši nebudu. Mě vystříklo mlíko všechno, vole, ještě. Pojď. Pojď, Maxi. Pojď Maxi, pojď. Ty vole, tak co, Miky?
mám s sebou trojku. Nakrmit ten pivo trochu. Zatím to jde. Teďka ještě těžká čtyřka, dlouhá pětka. Uvidíme, no. Jak tam vyfoukáme a vzhůru do síle. Je to už náročný, začíná mi docela vykyslej. Dobrý. Je to stoupání na stráně. Zatím nejlepší čas dnešního dne. Fakt jako výlet. Dobrý to bylo, to se mi líbilo. Bylo pěkný, má hezký chládeček. To vyhrál klidně znova. Čau. To byla to na konci, bylo pěkně. To je dobré. Uvidíme, co řekne čas. Teď tam je bouračka, tyjo, na Rock Garden někde. Já? Ne, někdo se tam rozbil. Tak snad to bude dobrý. Mně se to povedlo, já jsem to proletěl rychle, takže.